Ahoj, jestli máš rád moje videa, budu moc rád, když dáš odběr, díky. Čau, já se jmenuji Kuba Houba a dneska jsme na traktoriádě v Nedachlebicích, čtvrtý ročník. Budu tady závody traktorů, jsou tady různé stánky a různé atrakce, tak pojďte s náma na výlet. Who I am, I'm making a new plan, rearranging my life and I won't look back ever again. If you ain't see me activated, you better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. Tak všechny traktory jeli teďka projet obec Nedachlebice. Jsme teda všichni viděli, jak vyjíždí tady od toho, tady za mnou je, za Marťou je ta dráha, na které budou ty traktory jezdit. A teď je nějaký 10:30 a traktory mají začet závodit až o 12:30, což je za 2 hodiny. Takže nevím, jestli tady 2 hodiny vydržíme, protože si tady člověk může dát tak pivo, klobásek, limonádu, cukrovou vatu si dal, Marťo. Kolik stále? 50. Jsem chtěl říct, že jsou tady záchranáři a hasiči a tam vzadu je ještě potom kombajn, do kterého si můžete vlézt asi podívat se. Ještě se tam dali koupit balonky, traktor a ještě štěstíčko za 30, tak doufám, že mě ho někdo koupí. No to jo, pak koupíme. Tak koupili jsme 3 štěstíčka, že Marťo, každé za 30 korun a teď se musíme podívat, co je v nich uvnitř. No je. No to má poorá to pole. Co to je? Uletěl balónek. Nějaká labuť nebo něco, nějaký pták. Bagere. Teď si ho kupovali, jsme kupovali to štěstíčko. A je v prčících. Tak co tam bude, Marťo? Štěstíčko číslo 1. Kejmo. Brýle sluneční. Koš. Dobré, já jsi dobré, člověče. Z kamelek. Z kamelek, to někdo stal cigárom. Káš? Frajer. Dobré sluneční brýle. No, tak to bude asi to nejlepší, člověče, co tam najdem. Tohle je se UV400, no. No, co bude v druhém štěstíčku? Brngy, brngy. No, tak nějak. A autíčko takové. A poslední štěstíčko číslo 3. Razítko. A balónek. Tak to je paráda teda. Jsi spokojený, Marťo? No, balónek to je nejlepší věc. Prasklý. Prasklý. No tak co bys chtěl 30 korun. No už jsme pryč z té traktoriády, nechtělo se nám 2 hodiny čekat na ten závod a Marťoša už to tam jaksi nebavilo. A navíc je teda dneska celkem pekelné horko, jako to slunko hrozně peče. Takže teď asi půjdeme koupit nové rybičky do akvárka a potom uvidíte ještě, co jsme měli kde na oběd. A já ještě nevím, kam půjdeme. Jdeme koupit ty rybičky, Marťo. Chudáci tady zavření. Měli bychom si je vzít domů. No, tak nakonec vezmem tady toto, no, teda 30 litrové. Proxy. Si dám citronádu velkou.
Takže jsme u nás v Ostrožské Nové Vsi, v hospůdce na hřišti. Ryby máme nakoupené, až dojde mnou, tak založíme akvárko. Sedli jsme si sem, Marťa si dala svíčkovou s knedlama za 149. No, já jsem si dal nějakou pizzu Francesco, myslím, stalo nějakých 190, nevím, dám sem cenu. Dal jsem si citronádu za 30 velkou, je fakt dobrá. Tady je bezínková, potom limonáda, tak je to 30 velká. Dobrá, parádní cena. A Marťo si dal nějaké řízečky s batátovými hranolkami, Marťo. Myslím, že to bude dobré. Takže 99 řízečky a batátové hranolky nevíme. Chceš něco říct, Marťo? Máš taky mikrofon. Mám taky mikrofon. No. Za tří jídla a dvě pití jsme platili celkem 544 plus dýško teda. Protože jsem slyšel, že ji tady začali nedávno dělat, jakože domácí, tak to musím ochutnat, abyste věděli, jestli je tady dobrá. Jo, Marťo. Mají tady takový pípak. Když to zapípá, tak tam máte hotovou nějakou objednávku, musíte si tam proto zajít. Chutná to jak mrkev. Ukáž maso. Kolik máš knedlí? 7. Ochutnej to! Ale 7 malý. A nepálí to? Martěš tady má batátové hranolky. Vypadají pěkně, no. Já ještě nemám. Tak řízek Martěškův ochutnám taky. Mě teda nepálí. Není tak šťavnatý takový suší. Určitě z friťáku, jako, ale to je v pohodě. Tak mám zhodnout tu svíčkou nebo někde je ochutnat. Mně chutná velice, škoda, že to maso je takové růstlejší. Já to mám radši, když si to maso můžu celé sníst. Teď ho můžeš ochutnat. Taková hodně sladká, taková říčí. Já mám radši, když je taková slanější, jde tam víc, tak cítí ta zelenina. To je víc taková jakože... Říčí, však je to taková asi... Je taková smetanová, no, spíš. Já mám rád takovou tu silnější chuť spíš té zeleniny tam, ale jako v pohodě. Tak pizza už je tady, vypadá tak slovácky, bych řekl. Je tam teda toho dost, to je nějaký uzený sýr dokonce. Tam nějaký klobásek, myslím, že mozzarella tam byla, šunka, rajčatový základ. Žampiony. Klobásek je ten paprikový, takový trochu pikantní. To ten malý je asi. Je hrozně horká. To bude pepperoni. Ti ochutnáme ten sýr uzený. Jako není to samozřejmě italiano, ale ta pizza je dobrá. Jako. Jestli znáte pizzeriu Tara v Hradišti, tak řekl bych, že toto je něco podobného, ale je to lepší. Jako. Nečekal jsem, že bude tak dobrá. Je fakt dobrá. Ale je to úplně něco jinakšího, než mají tady v kavárně ve Skafe. Jako tam mě určitě chutná víc, ale tohle je prostě úplně něco jinakšího. Jako. To takové víc k pivisku se to hodí, kor tady tato s tím pálivým klobáskem. Tak jdeme si to zežrát, je to dobré a vy zatím čekejte, co bude dál. Marťo, teď jsme byli na procházce, že? A až dojdem, tak uvidíme, co akvárko, že? Myslíš, že už bude čisté? Stavili jsme se v obchodě po cestě pro lézaček a Marťo už prostě chtěl tady tuhle věc. Marťo, co jsi to koupil? Velice příjemná věc. Tak je asi 2 dny potom, co jsme založili to akvárko, tak vám ho teď ještě ukážeme a rozloučíme se s váma. Marťo, ukážeme to akvárko? Jo. Tak dívejte, jo, tady takhle máme k tomu světýlko tam nahoře. Tady světýlko, filtr, tady je, co udržuje teplotu a máme tam rybičky, neonky a ty pancéřníčky tam dole. Pancéřníčky. No, rybičky vypadá už, jsou spokojené, že, Marťo? Jo, ale ani neumřeli. Ani neumřeli. Tak jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, no, jestli chcete vidět další videa. A já se budu těšit zase příště, tak se mějte pěkně, čau. Řekneš? Čau, já jsem Kuba Houba na světě.